Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale tradičně TV. Dneska se podíváme na herní styl Chelsea, rozebereme si Sarriho jako trenéra a podíváme se na to, jak se jeho herní styl podobá tomu Guardiolovi. Tak tam hoď odběr se zvonečkem a jdeme na to. Začneme několika informacemi a fakty o Sarrim, které vám pomohou ho o něco lépe pochopit. Nikdy nebyl příliš talentovaný fotbalista, v mládí zkoušel také cyklistiku a přestože si nakonec vybral fotbal, tak se v profesionálním fotbale nikdy neprosadil a nakonec začal pracovat jako bankéř, kde ovšem byl úspěšný, ale pořád ho to táhlo na hřiště. Udělal si trenérskou licenci, vedl několik regionálních klubů, až se v roce 2001 rozhodl opustit svět bankovnictví a věnovat se naplno trénování. Pokračoval v nižších soutěžích, ale zajímavé je, že se v roce 2006 připojil k týmu Areca. Respektive, to, že se připojil k tomuhle týmu, samo o sobě nějakým způsobem zajímavý není, ale co je zajímavý, je, že nahradil Antonia Conteho. To znamená, Conte byl vyhozený a Sarri ho nahradil. To už si myslím, že je o něco zajímavější. A bylo to v nějaký nižší soutěži, nevím přesně jaká to byla liga, ale bylo to nějaká třetí, čtvrtá italská liga. Následně pokračoval v několika menších týmech, až dostal Empoli do Serie A, kde udělal dojem, a v roce 2015 si ho všiml Neapol. S tou nejenom, že hrál nejhezčí fotbal, ale především dokázal dosáhnout na nejlepších výsledků od dob Maradony. Titul sice nepřinesl, ale byl velice blízko a Neapol patřila k tomu nejlepšímu v Serie A. V létě se kruh uzavřel, znovu nahradil Antonia Conteho, tentokrát v Chelsea. No a my video začneme tím, že se nejdřív podíváme na sestavu Chelsea, která nastupovala pod Contem. Můžeme vidět defenzivně laděné rozestavení 3-5-2 s třemi středními záložníky. Tohle ukazuju pouze kvůli tomu, abyste si živě vzpomněli, jak to vypadalo pod Contem, a nebudu to ale dál rozebírat. Takže jenom ukázka téhle sestavy a teď se podíváme na to, co preferuje naopak Sarri. Zde můžeme vidět základní rozdíl hned v pozici několika hráčů. Podíváme se na celý systém, který Sarri praktikuje, ale nejvíce se zaměříme na pozici Jorginha. Nové posty pro Aspio s Kantem, tak napište do komentářů, jak by vypadala vaše ideální sestava a klidně k tomu připojte i důvod, proč byste konkrétního hráče vyměnili oproti sestavě, kterou jsem vám teďka ukázal. Co se týče celkového stylu, tak je Sarri naprostým opakem Conteho a to prakticky úplně ve všem. Tím nejzákladnějším rysem je, že pod Contem bránila Chelsea hluboko, často byla roztahaná po celém hřišti a chtěla hrozit z protiútoku. Zatímco Sarri chce po hráčích aktivní pressing, aby v ideálním případě byly od sebe pouze 15 metrů, to znamená mezi stoperem a útočníkem by měla být v ideálním případě 15 metrů. Což se Chelsea zatím naplňovat samozřejmě nedaří, protože je to totální skok z toho, co po ní chtěl Conte, takže momentálně má Chelsea problém v tom, že je roztahaná po celém hřišti, ale takhle by vypadal ten ideální scénář, ve kterém by byli hráči od sebe pouze 15 metrů na malém prostoru a zhušťovali by prostor na jednom místě, aby ho mohli efektivně presovat. Klíčovou roli v celém systému by měl mít právě nově příchozí Jorginho, okolo kterého se bude celá hra točit. Na první pohled se může zdát divný, že Jorginho bude na pozici defenzivního záložníka a Kante naopak výše, ale není pochyb, že takto budou dlouhodobě nastupovat. Není to o tom, že by Jorginho bránil lépe, ale pro Sarriho systém je absolutně klíčový. Není divu, že ho tolik chtěl Guardiola. Při rozehrávce se stahuje blízko ke stuperům, se kterými vytvoří pomyslný triangl. Cílem Jorginha není, aby každá přihrávka byla průniková. Naopak spoustu jeho přihrávek je do stran a na stopery a proto si také v Serie A připsal za poslední tři sezóny vždy nejvíce přihrávek z celé ligy s průměrem 99 přihrávek na zápas. Což je absolutně neuvěřitelné číslo a nepamatuju si žádného hráče, který by měl takovýhle procento přihrávek za zápas. Jo, stačí to prostě srovnat s jinýma světovýma záležníkama. Ať už je to ofenzivnější De Bruyne, který má průměrně 73 přihrávek na zápas, Modric 68, ale i takový Busquets, který je považovaný za nejlepšího defenzivního záležníka, co se týče práce s míčem, a hraje na stejné pozici jako Jorginho, tak si minulý rok připsal pouze 75 přihrávek za zápas. Opravdu jsem nenašel žádného jiného hráče, který by měl lepší čísla než Jorginho.
A jinak tomu nebude ani Chelsea. Ve všech zápasech má nejčastěji míč na kopačkách a to se netýká jenom přihrávek, ale také dotyku s míčem. Což můžeme vidět na obrázku, že má dokonce více doteků než Hazard, okolo kterého se točí celá hra. Každopádně ani zdaleka to není jenom o tom, že by Jorginho dával přihrávky na jistotu a do stran, naopak on je tím hráčem, nebo takhle. Ano, dává je, ale naopak on je tím hráčem, který na sebe bere risk průnikových přihrávek. Respektive těch předfinálních. A je to o tom, že ty přihrávky, který si dává se stoperama, který dává do stran, tak je to o tom, aby rozhýbal soupeře, vznikly místa mezi liniemi a on potom mohl poslat tu průnikovou přihrávku. Asistencí si teda připíše minimálně, v minulé sezóně si připsal pouze 4, ale přesto jsou jeho přihrávky naprosto klíčové, protože prolomují obrané linie a dávají větší svobodu ofenzivní trojici. Paradoxně od dvojice Kante Kovačič, která bude nastupovat před ním, se tyto přihrávky ani tolik neočekávají, respektive od Kovačiče částečně, ale od Kanteho třeba vůbec. Ale od těchto průnikových přihrávek je na hřišti právě Jorginho, aby našel Hazarda s Willianem v prostorech mezi liniemi. Případně využil jejich náběhu k tomu, aby vysunul beka, jak to bylo v tomhle případě proti Arsenálu. Ale to nejpodstatnější je role Jorginha při téhle akci. V zápasu jste si jeho pasu možná nevšimli, ale podívejte se, kdo vysunul Alonza. Ano, byl to právě Jorginho. A byl to právě on, kdo celou akci rozjel. A tohle je přesně typická akce. Levý křídlo se stáhne do středu, Jorginho si vymění několik přihrávek uprostřed hřiště a následně za obranu pro krajního obránce, konkrétně pro levýho krajního obránce, který už potom, samozřejmě teďka to bylo hodně jednoduchý, protože Arsenal tenhle pohyb vůbec nezachytil, takže Pedro byl úplně sám před brankou. Každopádně tohle je typická akce Sarriho týmu. Dělal to už v Neapoli a očekávám, že podobný akce bude provádět i v Chelsea, jak jsme mohli vidět teďka proti Arsenalu. Naopak problémy by mohl mít v defenzivě, protože bránění určitě není jeho nejsilnější stránkou, což můžeme vidět znovu příklad v zápase s Arsenalem. Na obrázku můžete vidět, že pozičně stojí špatně, nevykrývá prostor pro přihrávku na Aubu z Ezile a nehlídá si vlastně nikoho s tím, že ani při pokračování akce nezachytil pohyb Auby a vracel se ve výkusu, což nemít špatné koncovky Auby. Tak to stálo Chelsea inkasovanou branku. Tohle je podle mě faktor, ve kterém by mu měl pomáhat Kante. Každopádně role Kanteho bude velice specifická. Všichni víme, že při brání je fantastický. V posledních 4 letech si v každé sezóně připsal více než 100 vítězných obranných zákroků. Jeho role se pod Sarrim ale změnila, a to ze dvou základních důvodů. První je pozice Jorginha, na kterém stojí celá hra, takže se pro Kanteho musel prostě najít nový post, přiblížil více k brance soupeře a má ofenzivnější úkoly, ale pořád. Sarri dokázal využít jeho výbušnosti a nekonečné fyzičce k tomu, aby se stal hlavním mužem při napadání, protože pressing je jeden z hlavních zbraní Sarriho týmu. A proto Kante hraje takhle vysoko, aby mohl presovat a díky tomu, že hraje na pozici box-to-box záležníka, může napadat hodně vysoko a následně se díky skvělé fyzice dokáže taky vrátit do středu hřiště a uzavřít ten prostor uprostřed hřiště. Zajímavým faktem je nejenom to, že proti Huddersfieldu vstřelil gól, ale například proti Arsenalu vystřelil 3x na branku, což v minulé sezóně byla úplná rarita, jestli se to vůbec někdy stalo. Minulý rok totiž vystřelil na branku v průměru 1 za 2 zápasy. To je docela rozdíl. Zároveň proti Arsenalu vytvořil 4 gólové šance pro své spoluhráče. Minulý rok vytvořil za zápas průměru 1 šanci, což je samozřejmě způsobené i jeho novou rolí, díky které se dostává více do zakončení, ale je fajn, že vytvořil třeba proti Arsenalu víc šancí než Hazard, což už samozřejmě mluví samo za sebe. No, prostě jeho role je jiná a budeme si muset zvykat trochu na jinýho Kanteho. Posledním hráčem, kterýho si individuálně rozebereme, je Azpilicueta. Všichni dobře víte, že jsem ho několikrát chválil a ve stoperské trojici patřil k nejlepším stoperům na světě. Po Sarriho příchodu se přesunul na pravého beka a my si vysvětlíme proč. Sarri zkrátka na beku potřebuje někoho, kdo dokáže rozehrát, je klidný na míči a silný v kombinaci. Proto nehraje Moses, který je příliš zbrklý. Každopádně celkově se pozice Aspiho zase tolik nezměnila. Jasně, občas podpoří pravé křídlo jako klasický bek, ale ve většině případů se pořád chová jako třetí stoper s tím, že umožňuje ofenzivní výpady pro Alonza. Znovu si ukážeme příklad z zápasu s Arsenálem, tentokrát to nebyl gól, ale podívejte se, kde je Aspi v červeném kroužku a kde Alonso. Celá akce skončí zakončením úplně jiného hráče, ale podstatný je, do jakého prostoru se až dostal Alonso. Bylo to prakticky až na úroveň útočníka, což mu umožňuje právě pozice Aspiho, který zůstal vzadu a díky tomu se Alonso může pouštět do téhle ofenzivních výpadů a všichni víme, že Alonso je gólovej, dává góly, připisuje si góly a stejně tak asistence, takže dává to smysl.
Zároveň ale Azpilicueta hlídá taky prostor za Jorginhem, protože o něm už jsme si řekli, že má defenzivně problémy. Takže Aspi sice nastupuje na pozici pravýho beka, ale jeho pozice je mnohem komplexnější. Navíc tohle není žádná novinka, protože taktiku s defenzivním pravým bekem využíval Sarri už v Neapoli. Co se týče celkové hry Chelsea, tak je samozřejmě jasný, že budou hodně dominovat na míči. Podobně jako se o to snaží Guardiola. Ale jeden z klíčových jevů Chelsea bude levý křídlo. Tím nemyslím jenom Hazarda, ale celkově levou stranu. Mohli jsme to vidět už v zápase s Newcastlem, ve kterém se drtivá většina akcí vedla přes levé křídlo, což je přirozený, pokud tam máte Hazarda a zároveň k němu přiřadíte ještě Kovačiče. Mimochodem, Kovačič je za mě extrémně luxusní hráč a doporučuji ho sledovat, protože je to podle mě jeden z top záložníků na světě, hodně nedoceněný. Pokud porovnáme pozici Hazarda s Kovačičem oproti Willianovi s Kantem, tak je nám jasný, která strana bude přirozeně dominovat. Tuž se dělo v zápase s Newcastlem, ve kterém poprvé nastoupil společně Kovačič s Hazardem. Celkově vidím velkou podobnost v Sarriho Neapoli a současný Chelsea. Ať už je to defenzivní pravý bek, bojovný záložník na pravé straně středu zálohy, ofenzivní levý bek, levé křídlo, které se stahuje do středu hřiště, aktivní pressing, touha stlačit hráče na co nejmenší prostor a touha dominovat. No a samozřejmě Jorginho je podobný Jorginhovi. Zkrátka je tam hodně podobností a na Chelsea se osobně hodně těším, protože si myslím, že to bude jeden z nejzajímavějších týmů na sledování a jsem zvědavý, zda Sarri dokáže aplikovat všechny svoje myšlenky taky v Anglii a přepnout vlastně hráče z Chelsea z toho defenzivního systému Conteho na ten jeho ofenzivní. No, každopádně stejně si myslím, že Chelsea letos to na titul nebude, zkrátka Liverpool se City jsou až příliš silný, Sarri bude potřebovat aplikovat nějaké svoje myšlenky a vidím to na boji společně s United a Tottenhamem o to třetí, čtvrtý místo, protože Chelsea zkrátka chybí top útoční. Ale jinak je úžasný sledovat Sarriho práci, takže napište do komentářů, na jaké pozici Chelsea podle vás skončí, jestli si myslíte, že Sarri je správná volba a případně napište, v čem je třeba Sarri lepší než Conte, v čem se vám zatím líbí víc a zajímá mě i váš názor, jestli dokáže vyhrát ligu nebo nějaký pohár. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, podívej se i na můj osobní účet Práža Originál. No a pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím se s váma loučím. Ahoj, ahoj.